Vidíšku, no nazdar tlusťochu. Ne, že mi to volíš jako poslední, to by byl zase sekec. Vigi. Pojď sem. Pojď sem, Vigísku. Vigísku, nežer ten mobil. Vigi, kolikrát ti říkám, abys mi neohryzával ten mobil. No tak mě dělají uroženýho ty tlusťochu. Vigísku, kam to zase lezeš? Opovaž se jít pod tu postel. Vigi. No tak kámo, kam zase zdrháš? Vigi ne, já tě vidím, že ty chceš zase trhat ty dráty. Jsem ti řekla o trhání drátů. Vigísku, kam furt zdrháš ty tlusté králíčku? Za chvíli už se nebudeš vejít ani sem po ten stůl tlustej. Kde máš kikinu?